在了。我知道会拿阿伟。Marcel je český zpěvák, producent, skladatel, doktor. A je strašně obdivovaný všemi českými muzikanty. Já jsem vybral úplně namátkou tři. Ahoj Marceli, ahoj Honzo. Děkuji ti, Marcel, že se mnou spolupracoval na mojí desce. U mámy mám z toho obrovskou radost. Držím ti palce s tvojí deskou Hovory domů a dětku, buď na ně hodnej. Možná, že ne úplně všichni Marcela znáte, ale je to velký kamarád, který je součástí naší hudební cesty třeba už 15 let a je to jeden z největších zpěváků u nás, jen možná ještě nemá tolik hitů, ale myslím si, že je to otázka chvilky a otázka času, kde mít bude. Tak vám držím palce, mějte se moc pěkně a ahoj. Ahoj Marceli, já tě zdravím, ty jsi dneska asi pravděpodobně u Honzy dětka ve 12 pádech, tak já bych ti chtěl popřát, aby, když třeba to nevyjde ta hudba, což se taky může stát, tak aby, když už si ten lékař třeba si mohl u toho, když budeš vyoperovávat třeba nějaký nádor, i třeba pobrokoval, nebo si tak jemně pijánkem zaspíval, třeba Já na to mám, taková písnička, nebo motivační citáty z různých filmů Nebolí, nebolí, neznám bolest a tak. Tak ať se ti daří, Marceli, a fandím ti a jsi dobrý kluk a mám tě rád a samozřejmě vím, že my dva se známe víc, než si myslíme. A ty víš, jak to myslím. Ahoj. OK. Mě to nemá pokračování video. Jak se znáte víc, než si myslíte? Nevím úplně, jak to Štěpa myslel, ale známe se ze seriálu Lajna, kde jsem měl takovou menší roli a dělal jsem písničku pro seriál Lajna. A tak jsme se se Štěpánem poznali v roce 2017. To není celé. Já nevím, jestli to můžu říkat. Můžeš, ale... když už jste právě novin. OK, no tak se Štěpánem se známe ještě prostě přes nějakou věc, který má jako lékařský podtext právě, takže možná na to narážel, že jako jo, no. Ale no, prostě když jsem s ním hrál v té Lajně, tak jsem jako si uvědomil, že aby byl člověk takhle strašně vtipný a talentovaný, že to nejsem, takže buď ta medicína nebo ta muzika a to herectví, že musí jít jako na druhou kolej. Jo. No takže dobře, nechceš mluvit se o tom, odkud se znáte, i když už jsi o tom někde mluvil, ne? Já myslím, že jsem nemluvil o tom jo, ještě. Jo, mluvil. Možná s tebou jednou v hospodě, ale ne. Ne, tak ty jsi, ty, můžeme to asi říct, že jsi se staral o Štěpánova tatínka kdysi. Je to pravda. O tam teď se znáte, ale jinak s dalšíma muzikantama, ty si tě všichni strašně váží. Ty jsi hrál s Lenny, s Debbie, s Mirajem. Je to pravda. No, s Mirajem jsem hrál na turné, vlastně vzal mě sebou. Teďka poslední od roku 2020, trošku nám to přerušila pandemie, ale měl jsem to štěstí, že jsem s ním mohl být na turné jako support. Je to můj kamarád, my se spolu známe dlouhý rok, ještě když máme skupinu Dolls in the Factory. To jsme měli vlastně společný s tou naší skupinou No Distance Paradise, že vlastně někdy bylo třeba, to je dneska plný divadlo lidí, tak to tam tehdy na nás rozhodně nebylo. Kolik tam bylo tehdy? Jeden koncert v Opavě, ten je legendární. Tam jsme byli vlastně, to bylo 23.12. A tam dohromady bylo 10 lidí v tom klubu. Včetně těch kapel. Tak Miraj jsou 4, že jo? No a nás, my jsme byli taky 4, no, tehdy. A pak tam byl ještě organizátor té akce, no. A vezel nás tehdy můj brácha, si myslím, na konce. A to ale teda nechutný, že rodiče nepřišli. No tak, no. Miraj bydlí ve Frýdku, já jsem byl v té době v Olomouci, takže bylo to docela daleko, já jsem to chápal. 23.12. Tak já jen tak, ale jste mohli tam třeba nahnat, jo, vlastně to, mohli poslat někoho z Marlenky, že, svítku místku, ale 350 zaměstnanců. No ale ty jsi se dostal k muzice, k medicíně nebo k lékařství a ty přitom pocházíš z veterinářské rodiny. Je to pravda. Musí být krásné dětství, ne? Já pocházím z Olomouce, jak pan Marlenka jel do Ostravy, tak kdyby ještě pokračoval pár kilometrů, asi třeba 50 minut. Je to tam dobrý, ale tak nevadí, no tak Ostrava je taky Štěpánkov zhruba tíhle, no. Ostrava je vlastně. No takže já jsem z Olomouce a tam taťka má veterinu, no, kde jsem zažil jako krásný dětství, musím říct. Jo, obklopený zvířátky. My jsme všechny zvířata doma, no, co si tak vzpomínám. To musí být hezký. Co by za to některý děti dali? No já... Ty miloval ty zvířátka? No já právě... Ne. Další dva bráši víc teda než já. Já jsem tak ale, jako taky mi to něco dalo asi v životě, si myslím. Já vím, no, šel jsi na medicínu místo veteriny, ale
A co ti tak vadilo na zvířátkách? On tak ten táta, on jak tehdy ještě se mu tolik nedařilo v těch devadesátkách, tak mě jako dost využíval na takový jako různý jako práce pro všechno, no. Asi se dal, tak by se... No, ale kdyby si dělal v Madlence, to stejný. Mm. To ty rodiče dělají. A on ten sem vypadá, že je spokojený takový. Protože ho denně dopujou medem, ale... 250 zaměstnanců to my nemáme na veterině v Olomouci. Pardon, 350 jsem ho... No, tak tam zůstali dva bráše jenom, no. A co jsi měl za povinnosti? No tak vzhledem k tomu, že jsem neměl vystudovanou tu veterinu, tak jsem musel dělat takový ty klasické věci, jako uklízení boxů, že, pokakanejch. Potom jsem byl jako na recepci, to mi taky nešlo, protože tam se tak hodně píše do toho počítače a tehdy vlastně nebyl ještě ani počítač. Já jsem takový jako trochu chaotik. Vlastně jsem vždycky raději, když to dělá sestra tuhle práci, protože je na to dobrá, že to tak jako poskládá. Já jsem spíš potom, když už se to převezmu, jako, ale tady ta práce, ta nějaká manažerská, to klid, kluci z kapely, ty tady zrovna nejsou naštěstí teďka, jak to pak potvrdí, že třeba jako, když mám dát jako harmonogram, kdy, odkud, jak odjíždíme, tak je to jako problém, když to dělám já. Takže to jsem tam dělal taky, no a tak jako držel jsem ty pejsky, no, tak vždycky, když taťka něco dělal, operovali jsme spolu, bylo to takový jako pestrý. Už tehdy si zachraňoval životy, jsem slyšel, že jo? Jo, jo. No, byla tam jedna taková, byl tam jeden takový příběh. A to se klidně pochlup, že jsi zachránil někomu život? To nevím, to jsem nezachránil rozhodně nikomu asi život, ale omdlel tam jeden pán na veterině tehdy a já jsem mu akorát pomohl ho tak nějak jako trošku vzkřísit a to jsem udělal. No a kde jsi teda v tom životě vzala ta hudba? Nebo ty jsi z rodinného hudebního zázemí? Taťka měl zpívá kapelu, celá rodina? Taťka měl kapelu, TRT, jsme jmenovali Taneční rokové těleso. Už název... Je taká jako na Olomouc dobrý, ne? Taťka je spacová. No, tak. Mamka si totiž zapomněla jednou v kupé spacák a taťka už od té doby je v Olomouci. No, takový příběh, to by bylo nadlouho, ale... No prostě mamka... Všichni teďko s těma spacákama mají, no v ní se pokračují. No. Prostě taťka jel podle mě teďka, možná ten příběh bude jinak a o mě potom... Vyprávíš ho ty. Ale jel někam... Já nevím kam, řekněme na Balkán, že jo, někam to úplně na Balkán, že lovit ještěrky, nebo oni měli takový klub s klukama, že prostě sbírali ještěrky do sáčku a tak, já nevím, je to divný, já o tom moc nevím. Taťka hrozně choval ty krajty obrovský, to byly takový, on byl největší chovatel asi v republice, nebo jeden z těch největších, jakože u nás v kuchyni visí taková fotka, kde mamka s taťkou právě mají okolo krku krajtu obrovskou. A tak jel právě ty menší hady, nějaký ty ještěrky sbírat do toho sáčku. No a potkal jako v tom kupé právě, mamka nevím kam, jela asi zpátky do Olomouce, to je podobný směr. A tak právě mamka zapomněla v kupé ten spacák, no. A od té doby jsou spolu, hele. A pak si přišel na svět. No, takže tam byla muzika a taky tam byl ale sport. Já vím, že ty jsi byl úspěšný gólman. Tak to je takový jako relativní, no, hodně. Tak vzhledem k tomu, že teďka tady spolu sedíme a spíš se jako, no, tak jako okrajově bavíme o fotbale. Hrál jsem fotbal. Chytal jsi za Sigmu Olomouc? No, nejdřív, no. Pak mě přeřadili do toho druhého klubu v Olomouci, to je první HFK Olomouc. Já to už si říkat nemusel. To je druhá liga, ale vzpomínám na to rád, bylo to fajn. Takže kdo byl vzor? Petr Čech, no. Čechyňo. Já jsem měl úplně stejný rukavky, jak on, kopačky. Ale bohužel trošku tam scházelo asi něčeho, no ještě. On je trochu vyšší, trochu ten Peť. Jo, tak těm to bude. Takže doma plakáty a jako bez rukavic, jako měl, on si jako nechytal. No tak jako, než, jako musel jsem si na ně vydělat na té veterině právě tím uklízením těch boxů, takže, což jako trvalo třeba do 17 a pak už se to hodně křížilo s tím, že jsem se na ten fotbal pak vykašlal. Takže jednu sezónu jsem je na ruce měl, ty rukavky, Peťovi. Jsi celý život četřil na rukavice, aby si v nich hrál sezónu? To smutný příběh. Místo fotbalu si tedy šel dělat medicínu. No tak vlastně potom v tom čtvrťáku na Gimplu, když jsem řekl mojí profesorce třídní, že bych strašně náčel studovat medicínu, tak málem odpadla. Takže jsem tak nějak uznal, že místo těch dvoufázových tréninků a tady těch věcí, že by bylo asi dobrý pro to něco udělat. Takže jsem se začal kdyby trošku na to připravovat. A jak jsem se na to začal připravovat, tak jsem si asi týden potom založil kapelu, což je podle mě ta nejhorší možná příprava na medicínu. Ty jsi během přípravy k přijímačkám na medicínu, což je těžká škola. Jsi vedle biflování latiny a biologie jsi založil kapelu. Jsme měli takovou hospodu naproti Gimplu vlastně a tam se vždycky chodilo, to znáte všichni, že jo. Tam se vždycky chodilo, už byla volná hodina ve čtvrtek
odpoledne, že jo, tak pak už byla třeba jenom, já nevím, to tam je, ZSV třeba bylo odpoledne, ne, nebo takový, nechci nikoho urazit. A tak já jsem tam vždycky chodil a dali jsme si třeba kofolu, někdy kofolu s rumem, nebo ne. A pak jsem tam potkal nějaký kámoši, oni že zakládají kapelu. Já jsem do té hospody taky občas třeba chodil i v pátek večer. A pak třeba až později, jako večer, jsem třeba občas i zpíval nebo tak. Takže kluci věděli, že si rád jako takhle zahraju, zaspívám. Tak mě přizvali do kapely No Distance Paradise. No, no to pak vznikla tady slavná kapela. Ale prostě ty jsi přemýšlel o jakém zaměření po té medicíně? Co jsi chtěl být za lékaře? No to bylo různý, to bylo... Vlastně ta medicína je taková specifická v tom, že... Gynekologii přeskoč. Jo. O té jsem nikdy nepřemýšlel, se přiznám. Vůbec to a... No, protože to je ještě gynekologie a porodnictví a velký respekt mám. No tak jistě. Vůči porodníkům a gynekologům. Ale opravdu. A já jsem neměl žádný takový, jakože pořád se to měnilo. Člověk tam vlastně chodí každý měsíc je v podstatě na jiné oddělení a... A vždycky si myslím, že to bylo hodně obviněný těma lidma, těma primářema, přednostama, nebo těma doktorama, který mě tam pod sebou měli, ale chtěl jsem být kardiolog vždycky asi. Kardiolog? Mm. A to jsi tam napsal potom, jakože budeš? Na konci šestáku, do ročenky. Na konci šestáku, do ročenky jsem byl trošku naštvaný, protože jsem na nějakých státnicích neměl takový úspěch, jaký jsem očekával, protože jsem fakt, to bylo období, kdy jsem jako, si myslím, docela na mě jako dost makal. A dostal jsem nějakou takovou horší známku trošku, ale prošel jsem, to bylo to zásadní. A byl jsem strašně nakrklej, takže jsem napsal do ročenky, že bych jako moje specializace po dokončení medicíny, že bude hudební průmysl. Ale myslím, že jsem se vlastně docela trefil, no. Že takhle... Jo, to se trefil, a co na to? Nepomohlo to vlastně. Ne, ne. Nebylo to chytrý z toho důvodu, protože to bylo v září a někdy by ten šesták končí až v červnu, no. A. No. Ale jo, vzpomínám na to rád docela. Jasně, jasně. Mm. No a dál? Takže ty jsi, až šel jsi někdy vůbec dělat medicínu? No, pak vlastně jsem po dokončení studia jsem opravdu dostal toho, co jsem napsal tehdy do té ročenky a začal jsem hodně produkovat a psát pro ostatní interprety tady. Děkuju těm, co tady řekli ty dojemné slova, to je jako hrozně hezký, toho si strašně moc vážím. To je, protože jsou nejlepší v tom, co dělají a mám je moc rád jako lidsky, takže děkuji za to, budu si to s nimi muset potom ještě vyříkat, ale pak jsem odjel do Londýna, vlastně potom, co jsem dostal medicínu a... Jako dělat muziku nebo medicínu? No, spíš muziku. Ale bylo tam takový období, kdy jsem s tím trošku koketoval a kdy jsem... S tím lékařstvím? No, no. Ale pak jsi zjistil, jaký je v Anglii lékařský systém? No, já jsem spíš si našel takovou nemocnici, ono je těžký docela najít pro absolventa české školy v Londýně místo, nebo v Anglii místo. V Londýně to je hodně těžký, takže jsem si našel nemocnici vlastně v Margate, což je londýnská univerzitní nemocnice. A protože tam byl vlastně jeden lékař český, který mě tam primář, který mě tam táhnul na dětské oddělení, tak jsem si to našel a kouknul jsem se na Google, ještě když jsme si spolu jako psali, textovali a vidím, že to je hoďku z Londýna. Musí říkat, tak hoďka, tak to je dobrý, viď? Vezmu vlak, pojedu normálně, že? No ale začínalo se klasicky, jak to v nemocnici bývá, myslím, že to bylo na 6.30, že tam byl sraz a končilo se samozřejmě pozdě. No a takže ten první den to probíhalo, takže já jsem utíkal na, tehdy to bylo z King's Cross, to bylo ten rychlík, ale nějak jsem propásl první metro ranní, ve 4.15 mi to ujelo a další nějak tak jako nejelo. Takže jsem tak nějak minul ten první vlak, jenom bych to tak akorát stíhal a hned ten první den jsem přijel pozdě. No. A to byl jako problém, že to trvalo asi 2,5 hodiny ta cesta. A pak zase byl ještě jeden problém a to, že ten lístek, ta jedna cesta stála asi 70 liber. Pak jsem skončil vlastně 2000 třeba korun a pak jsem skončil tu práci vlastně 7 hodin a zase jsem nasedl na ten vlak a byla tam nějaká výluka a nejelo to vůbec jako nějak jako, ale prostě to takhle kličkovalo okolo. A to jsem přijel domů asi o 3 hodiny později. Zrovna ten večer u mě byl Adam Míšík, který měl nějaký casting na film a potřeboval mě přespat. Vůbec jsem se s ním neviděl, protože vlastně tam celý den byl jenom s tou mojí ženou, vlastně, která tam s ním byla a... No, tak pojďme. A sakra. No. Jsi měl co říct třeba. No, vole. Ne, Adam je dobrý borec, jako. Já mám rád taky. On taky, kdyby tady mě mohl podle mě něco říct o mě, tak by to nebylo zase tak špatný. Jako. Nebo o manželce. Ne, ale takže jsem pochopil, že vlastně ta náročnost jako mezi tím cílem, co jsem si vybral a jak za první finanční, tak za druhý časová bude taková,
jako asi dost extrémní a přiznám se, že jsem se trošku toho zalek. No, jasně. A takže jsem zase začal spíš v tom studiu skládat nějaký písničky. A pak ale přišla ta věc jménem COVID, pandemie a ta změnila všechno. My jsme se vrátili zpátky do Česka a pak už jsem v Česku v nemocnici byl, na Františku. Pojďme ještě k tomu, že jsi zmiňoval Lindu, svoji manželku. Vy jste od dvejšky? Ne, ne, my jsme high school sweethearts. Středoškolská láska, jo? No jo. Na tom Gimplu právě jsme se poznali, v Olomouci, jak jste tam taky mohl bydlet. No jo. No kdybyste jeli dál, tak můžete bydlet tu baťku v Plzni, ale... A jak dál středoškolská láska, to je krásný. Je to úžasný. A jak jsi na ní přišel? No, byl takový školní almanach, se tomu říkalo. To byla vlastně taková historie, taková kronika vlastně školy. A já jsem tehdy hrál hodně ten fotbal. A měl jsem jako taky velký sen, že v té jako rubrice školní jednou jako budu. A listoval jsem, očekával jsem se tam, že jsem na ty rukavky už toho Petra Čecha. Myslel jsem si, že už by to mohlo třeba stačit. Že jo? Když máš ty rukavice, že ty... No to bylo taky takový jako hodně jako gympl, kam chodili chytří studenti a těch sportovců tam tolik nebylo, takže jsem tak trošku doufal, že bych se tam dostal. Nicméně jsem listoval a tam byly prostě asi 3 stránky o nějaký jako holce, o Lindě, která se mi jako strašně z těch otek líbila a říkám, jak je možný, že jako neznám, že tady má chodit jako o ročník níž a ona jako mistrně světa ve sjezdu na divoký vodě několikanásobná juniorská a tak. A to mi hrozně jako imponovalo v té době. Takže jsem přes mýho nějakého kámoše sehnal na ní číslo ještě, to byla jiná doba, žádný Instagram, nic takového, TikTok. Normálně prostě postaru. To je těžká doba, no. No jo, hrozně. A postaru jsem jako se musel vyprsit a pozval jsem ji na koncert mých kámošů, vlastně, který tehdy už měli kapelu. Což by bylo dobrý, kdyby tam nepřišel tehdy na ten koncert i můj soused, který mě právě vedl v tom turistickém kroužku už úplně odmala. A on říká, hele, má co, ty jedeš do města? A říkám, no, jedu do města, bydlím tak na periferii v Holici, ale jinak je Olomouc dobrý město, ale já bydlím tam trošku stranou. A tak mě vzal do města a doufal jsem, že v tom klubu se rozdělíme. Nicméně jsme se nerozdělili a Čouďa, soused, zůstal se mnou a v ten moment tam přišla ta mistrně světa, ta Linda a doufal jsem, že to nějak jako ustojím, ale Čouďa začal vytávat takový ty historky z dětství. Jako začal ti dělat reklamu? Perfektní reklamu. Z turistického dílu? Linda ale taky ten večer tam jako nepřijela sama, přijela se svou nejlepší kámoškou Ivanou, což nevím úplně, jestli je jako dobrý jako symbol nebo takový jako náznak toho, že se to bude jako dobře vyvíjet, když si holka sebou někoho vezme na první rande taky. A to nebyla náhoda, oni tam šli spolu jako cíleně, že jo? Čouďa mě nabral prostě doma, jeli jsme jenom prostě do klubu, ale Linda normálně přišla prostě na ten rande s kámoškou. Nicméně tak tam bych řekl, že se tak jako ledy prolomily tady na tom prvním rande. A... Jako mezi vámi nebo s Čoudou? Čoudě od té doby prostě... No teďka jsme hráli koncert v Liberci a přinesl tam takový jako velký transparent, jako sousede, jako seš nejlepší, něco takového, tak tím to trošku odčinil, ale jinak jsem na něm furt dost nasranej teda. Takže předpokládám, že první rande nevyšlo a pak s tou Lindou? No pak už, já nevím, no, to by bylo nadý asi, že... 15 let jsme spolu, že jo, no. To je nádherný, ona je dneska designérka, nebo? Je to designérka. My jsme v tom Londýně byli jenom díky ní, protože ona samozřejmě potom, co nějak přestala dělat taky ten... Máme takový podobný jako ta paralela je v tom, že jsme oba dělali ten sport, pak jsme s ním skončili a ona potom šla studovat design, vystudovala umprumku a pak hnedka po škole odjela pracovat do jedné zahraniční firmy velký, asi nemůžu říct to jméno, že předpokládám. Lasvit, se jmenuje ta firma, možná i doznám, dělají takové krásné instalace, skleněné právě různě po světě. A Linda měla to štěstí, že navrhovala ty instalace v Londýně. A já jsem se doma staral o domácnost. Na což nejsem taky moc dobrý. Marceli, žehlil jsi? I to. Jak často? No málo, no. Prostě vždycky mi přišlo, že to bylo málo. I když jsem podle mě žehlil docela dost, tak mi přišlo, že to nestačilo, no. Neznáš to, Honzo, tohle? Já měl pocit, že tam máš hromadu práva, kterou musíš vyžehlit tak. Žehlíš tak akorát, když je pryč? Já jsem vždycky žehlil zrovna, když jsem měl chvilku, jenomže já jsem to... Chvilky neměl. Ne. To byl prostě tak super ten den, že já jsem vlastně celý den mohl vždycky jenom dělat tu hudbu. Až vždycky přišla domů a nic nebylo hotové. To byl průser. Možná to znáš, já nevím. Jako vysvětlila ti, že jsi celý den nic nedělal? V podstatě jo. Ale já mám jednu takovou jako vášeň, jako já hrozně navařím. A vždycky jsem si myslel, že to zachráním tím jídlem na večer.
Jenom si představ si to. Tak já dodělávám tu písničku, to jako muzikant zná, že jo, Pavle. Tak já to mám tam prostě rozdělaný a teďka nemůžeš utíct, že jo, prostě, když nemáš třeba ten poslední referén nebo to, mám tam rozhozený to studio a teďka to vidíš, ty hodiny neúprostně běží, že? Linda, půl šestý, já říkám, co stihnu uvařit za půl hodiny, že jo. Teď je 6:45 a říkám, no tak to bude těsný, abych to stihnul. No a takhle prostě se to vždycky dělo a já prostě, Linda přišla úplnej prostě brajgl v kuchyni, že jo, oblečení nevyžehlený, přesně, prostě neuklizeno, já, písnička nedodělaná, to na tom bylo nejhorší, kdybych aspoň jednou si hrací. Ty si prostě zase nic neudělal. Ne, to si nemyslím, člověče. Já tak to si to schraňme, rozpracovaná písnička, nevyžehlený prádlo a bordel v kuchyni. Když to takhle říkáš, tak jsem asi nic neudělal. Tak ale hezky, že jste spolu. To je hezky, že jste spolu vydrželi. A vzali jste se, měli jste svatbu. A mimochodem, taky jsem se dočetl, že ty jsi byl jednou svatební dar. Je to pravda, no. To jsem byl. A ty máš, ale to je strašně zajímavý, jak on má ty. Odkud to tahá, že? Já ti prozradím sladké tajemství. Sladší nežli Madlenka. Vy to většinou sebe někde prásknete. Asi jsem to někde už možná prozradil, no. A já mám takového jednoho vlastně kamaráda, předtím to byl můj fanoušek, což je zvláštní, protože teďka to je asi spíš naopak, ale je to Tomáš Berdych a toho známe? Jeho vlastně, Ester, jeho ženě jsem tehdy dělal jednou takový svatební tajemství. No. Zní to takhle divně, když se to asi řekne, že? Jako moc tomu nerozumí nikdo? Já to asi musím nějak vysvětlit, ale... Tak jako můžeš to prostě jsem mu hrál na svatbě písničku, takhle, jako, takhle, no já jsem mu prostě... V Monaku jsem takhle čekal za útesem, že jsem tam byl schovaný s kytarou. V Monaku za útesem? No právě. Takže standardní situace. Jsem tam s kytarou, prostě schovaný, prostě jsem za tím útesem skrytej. A teďka prostě, protože jsem věděl, že mi ukážu, až to všechno klapne. Z té svatby jsem nic neměl, to ti říkám na rovinu. Protože jsem byl za tím útesem bílým schovaný. A teďka oni si řekli, sí, a já jsem šel. A já jsem hrál tu pecku svoji, co jsem uměl, že jo, na kytárku jenom tak. A Ester podle mě byla z toho jako to, no. Dojatá. Jo. Dojatá. Jo, takhle ty jsi to udělal. No. Písničkou, jako vždycky. Písničkou. No, je třeba říct, že ty písničky jsi nakonec shrnul na album, teďko první, solové. Hovory domů. Proč Hovory domů? Vlastně jsou Londýna, než jsou domů. Jseš právě... Dochází ti to všechno, no. Děkuju, je to takhle právě přesně, protože jak kdyby jsme se vrátili a já jsem chtěl uzavřít nějakou tu kapitolu a je to takový návrat jednak domů a jednak je to návrat k češtině, protože jsem předtím v češtině nespíval a já jsem ti to album donesl, ale donesl jsem ti ještě i lístky do Rock Cafe na 22.3., takže doufám, že dorazíš. Je tady trošku chyba, je tam napsaný host a měla tam být VIP host. Omlouvám se, je to na moje vydavatelství, já si to s nima vyřídím a je tam i takový menší věnování uvnitř. Tý desky, tak... Ježiš, to je od tebe krásný. To děkuji moc. A to děkuji, ale Hovory domů tady má být, jsem se někde dočetl, zrušený, Budka, protože ty... Je to tamhle, když to ještě otočíš jednou. Já tady je Budka, helejte. A ty, to mě zaujalo, to je londýnská Budka nebo britská, ale že tato deska se promovala tak, že po Čechách byly billboardy, na nich bylo telefonní číslo. Nebylo na bysi ho, nebojte, nebylo jako... A tam, když se zavolalo, tak co? No, tak se tam objevila ukázka z té mojí desky. Yeah. To je hezký, koho to napadlo? Je, yeah, to je dobrý. No, jak tady se mnou bude hrát ten jeden kytarista, tak my jsme vlastně se rozhodli, že to album pojedeme nahrát do Londýna, ale tak nějak jak jsem to všechno organizoval, jak jsem vysvětloval, že jsem na to dobrý právě, tak jsem to úplně nedopočítal a jeli jsme autem nakonec. Spousta lidí tam lítá, což je takový výhodnější, jak kdyby... A my jeli autem právě. A taky to mělo něco do sebe, protože třeba právě jsme přišli tady na ten nápad, respektive měli jsme hodně času. No. Ano. My jsme to ještě potom vzali přes Amsterdam, ale to je jedno. Ale právě, že jsme přišli jako na to, že Ondra teda na to přišel, to je ten Ondra Fiedler, ten producent toho alba a ten kytarista, který se mnou za chvilku tady právě vystoupí, že by bylo super to album udělat tak jako nějak netradičně. No víš co, no tak album má dneska taky každý, že? No to má, Kozub má album, normálně. Nebo? No mám jako Štěpána rád, jako ale úplně jak kdyby nestačilo, že má dvě O2 areny vyprodaný jenom s mikrofonem tam a bez nástroje, že jo? Ale prostě i třeba, no Štěpán, ale v pousta dalších, jako to není, že jsem si vybral jenom jeho, ale že to člověk musí nějak jako speciálně dokázat odprezentovat a my jsme využili právě ty telefonní budky, ty Anglie, ty typický
No, takže prostě, když někdo vytočil tu linku 800 111 003, co takovýho, a tak se vlastně dovolal... Do klubu. No, do klubu. No, úplně ne. Dovolal se prostě na tu linku a tam bylo ahoj, dovolal se na linku Hovory domů a ta prostě to CDčko, který jsem hrál v Londýně, bude znít zhruba takhle a tam byly za sebou naskládaný ty pecky a to album vychází prostě a tak 18.11.2022. A teď se k němu pojedu turné, budeš to stíhat? Budeš na půl, nebo jsi teď lékař, ne? No tak ten plán je takový být dvakrát týdně v ordinaci a ten zbytek právě takhle různě ty klubíky a koncerty. Tu dneska je dost trendy. Já znám jednoho, který stíhá být primátorem a ještě být v ordinaci, ale taky nemá problém. Já se s ním poradím možná. Jak jo, jo. Myslím, že teda má trošku jako jinou specializaci. Pojedeš na turné asi kromě pondělku, ne? Pondělky ne, ty nejedu, člověče. Pondělky ty jsou vždycky dobrý na rehabilitaci, to mají vždycky muzikanti volno v pondělí. Mě totiž zaujalo, že jsi mi říkal, nemám rád pondělí a leden. Tak, protože leden ti přijde jako jedno velké pondělí? Tak sorry, tak to tak je, ne. Jasně. Člověk má prostě jenom ten seznam takových těch věcí, které chce změnit, stejně 90%. Tak vždycky, když máš ten to-do list a přeješ se, abys to všechno vyškrtal ten den, já vždycky zvládnu jednu, dvě věci a považuji to za úspěch, že jo. A ten zbytek tam je, a to je úplně to stejný s těma předsevzetíma, kdy to vůbec nefunguje, že jo, prostě. Člověk si to strašně přeje, aby se to stalo. Taky mám členství do fitka, že, od ledna. Mám ho, ne. Kolikrát? Dvakrát. Suchý únor byl? Ale minulej rok, jo. Když alkohol, tak jedině minulej rok, jo. Minulej rok, jo. Dokonce dva měsíce jsem asi to. Minulej rok byl bez alkoholu. Tak co jsi měl ještě za předsevzetí? Že bych chtěl právě ty věci z toho to-do listu vždycky to, no, odškrtat. A muziky se to nějak netýká třeba? Hele, muziky jsem chtěl to album, to je pravda, to děkuju. To jsi udělal v loni. To se mi vlastně povedlo, tak to je paráda, to jsem si dlouho... A na letošní rok? Na letošní rok bych chtěl za prvý odehrát to své první turné, to je taková velká věc. Moje Linda má v červnu výstavu v Galerii Kvalitář, kam všechny zvu 22. června, tak chtěl bych jí trošku tak jako vrátit to, jak mi pomáhla s tím albem a jak ze mnou celou dobu stála. Takže jí budu pomáhat s tou výstavou a pak budou v létě festiáky, pak bude prostě podzim snad jako další turné a už bych chtěl nahrát druhou desku. A do toho bych chtěl zvládat dvakrát týdně chodit do toho... Za těma pacošema. Do té ordinace, no. Jo. No já myslím, že se na to budeme těšit a my asi dáme za chvilku ukázku, ne? Já myslím, že by to bylo asi nejlepší. Takovou ochutnávku na to turné a na ty festivaly. Dobře. Já ti děkuji. Marcel! Děkuji moc za pozvání. To byl Marcel, Pavel Baček, Gevorg Aretisian a Veronika Arichtěva. Veronika Arichtěva! Mám se postavit? Tak dělá se to na konci, ale... Veronika Arichtěva! Gevorg Aretisian, Pavel Baček a Marcel!